Svůj vlastní ples již několik let pořádá i základní škola Lužice. Deváťáci zatančí polonézu a tím se formálně rozloučí s důležitou částí jejich dosavadního života. Kromě toho je to samozřejmě klasický ples se vším všudy a o zábavu není nouze. Dnes je celkově 21. ples školy tady v Lužicích. Čím byla ta letošní polonéza zvláštní? Tak máme trošku, a už jsem to zmiňoval, myslím, že i loni, máme trošku nedostatek kluků v těchto ročnících vyšších, takže v podstatě bylo 6 kluků, 12 holek, takže na jednoho kluka vycházely 2 holky, ale paní učitelka Ličníková, která připravovala vlastně polonézu, tak se toho zhostila výborně a myslím, že ta polonéza opravdu byla krásná, že prostě to všechno pasovalo tak, jak mělo. Úloha moje byla taková, že jsem od září s deváťákama, osmákama se snažila nacvičit nějakou choreografii na to, abychom zvládli předtančení a vlastně takové zahájení tohoto školního plesu. Říkáte, že jste se snažila, takže to bylo těžké? Bylo to těžké, protože to nebylo o párech, protože máme málo chlapců, tak jsme se snažili tak nějak to skloubit dohromady. A moc mě potěšilo, že všechna děvčata z 9. třídy chtěla tancovat. A tak jsme se snažili to nějak vymyslet, abychom všechna děvčata zapojili. Kluků bylo málo, dobrali jsme chlapce z 8 a jednu dívku z 8 a snažili jsme se. Během polonézy nehrála pouze jedna, ale hned 3 skladby. Musím říct, že jsem hodně dlouho přemýšlela, jakou hudbu zvolím, ale chtěla jsem, aby to bylo moderní a hlavně, aby se dětskám líbila. A tak jsme si dali takový společný úkol, něco jsem hledala já, něco hledali děcka, pak jsme si to vzájemně poslechli. Jaký máte vztah s těma současnýma deváťákama? Mám s nimi perfektní vztah, učím je tedy i z matematiky, ale musím říct, že jsou to opravdu děcka šikovná a i oni mě pomáhali při té choreografii, dokázali říct, paní učitelko, zkusme to tak, nebo to udělejme takto a když se nám třeba něco nelíbilo, tak jsme to předělali, překopali a jsou strašně fajn ty děcka. Jde jim víc matematika nebo tancování? Jim jde všechno. Oni jsou opravdu šikovní, jako jestli matematika, nebo čeština, nebo tancování, ale i takové mají organizační schopnosti, dokážou nám ve škole pomoct s organizováním různých akcí, soutěží. Opravdu jsou moc šikovní a fajn. Jak se cítíš teď jako deváťák, který je na plese, je to vlastně takové ukončení toho studia tady na základní škole? Jaké to pro tebe je? Tak je to dobré, už ulevilo se mě, že už jsem to dobře odtancoval, takže dobré. Proč se ti ulevilo? Tak protože já jsem měl prostě trému z toho, že třeba udělám nějakou chybu nebo tak. Ty už jsi tancoval i loni a vidíš v tom nějakou změnu letos? Tak hlavní změna je v tom, že já jsem teď letos deváťák, takže to určitě víc užiju. Vy jste měli i počas toho přetančení té polonézy rukavice, to bylo kvůli koronaviru, nebo proč to bylo? Kvůli koronaviru to nebylo, bylo to kvůli etiketě, řekl by měl po každé s velkou rukavici, když tancuje. To oblečení, co máte na sobě, tak jste si vybírali nějak kolektivně jako třída? Ano, vybírali. A jak to probíhalo? Shodli jste se všichni? Tak jako ze začátku jsme se shodovali na černé, ale pak jsme se shodli na té bílé a červené. Jak probíhá váš ples? Zatím dobré, myslím, že se nám přetančení povedlo a zatím myslím, že je všech v pořádku. Jste teď vlastně deváťačky obě a chystáte se na střední školu, končí pro vás základní škola. Jak se cítíš? No, jako někdy to takové už smutnější a dojemné, že se rozloučíme, ale je to tak a prostě se budeme muset rozloučit. Podle toho, co jsme slyšeli, jsou současní deváťáci z Lužic skvělý kolektiv a fajn lidé. My jim přejeme hodně štěstí a ať se jim daří minimálně stejně tak, jako při přetančení polonézy. Na našem dvorku děti hrály, na mě se dovolenka svály, ale písničku nejsnačí.